Cože? Co si nedávám? Já, utrhlo se mi výtah. To lanko se normálně přetrhlo. Musím položit stěžeň, protáhnout nějaký táhlo, pak tam vrátit lanko a taková operace mě čeká. No. Bylo by to s kosatkou příjemnější, ale teď už to sundávat nebudu. Jo, má tu samou, jo? A kde jí má? Jo, já jsem si myslel, tam byla taková hodně podobná, já jsem si říkal, že to oni už jsou dost starý, to je 72. ročník, ale takže tam nějaký doplňky, že jo, co čas dal, vzal. Já tomu nerozumím, ale jsem s ní spokojený moc. Vůbec takhle nesleduju, takže ti neřeknu. A vždycky ráno mrknu na zprávy a pak mám takovou ambici, abych tady byl aspoň ve 12, což se mi ještě nikdy nepodařilo, ale dneska jsem byl nejdřív, včera jsem dojížděl za tmy. Aha. A to foukalo. A odpoledne bylo totální bezvětří. Mě dopoledne volali známí, hele, je tam krásně a fouká. Jak to, že nejezdíš? A než jsem, já jsem doma sám s dětma, tak než jsem vyřídil nějaký domácí věci, tak už bylo bezvětří. To budeme ještě drandit, nebo už pojedeme dom? Co? Budeme ještě jezdit, nebo pojedeme dom? To je pravda. Jezdím, ale mám i servisu. Potřebovala nějakou delší údržbu.